Pane Koubku, nejlepší výsledek z těch, které jste v této sezóně ukořistili proti Spartě, byl to také nejlepší výkon? No tak pokud je o ten výsledek, tak jsme si říkali před zápasem, že už jsme obrali o body Plzeň i Slávy, takže poslední vroubek, který máme, který nás bývá, je Sparta. No, takže se nám to podařilo i tentokrát s tímto třetím lídrem zabodovat, ale já dneska s tím výkonem nejsem spokojený. Nebyli jsme dobří v osobních soubojích a ve sběru odražených míčů a hodně nám Sparta z nich vyjížděla. Jo. Zase musím uznat, že nám zahrála slušně obrana, která to podržela, a především vynikající Patrik Vízek v bráně nás podržel. Měli jsme protiútoky nebezpečný, si myslím, tam celkem nemám až tak výhrad. Měli jsme velký šance, první poločas dvě, Kubala a Filip Novotný. Druhou půli taky nějaký tady ty přechodové věci byly, takže tam to docela fungovalo, ale my jsme se dostávali zbytečně pod tlak právě co jsem řekl, a ještě takovými některými až příliš velkým množstvím vyhozených míčů nepřesná přihrávka přechodu. Vy jste na to často dotazován v této sezóně a vždy odpovídáte, že tým sbírá zkušenosti a je to na něm vidět. Dokazuje to i fakt, jak tým reagoval na ten pokutový kop, kterému čelil? No tak, k tomu se ani nechci moc vyjadřovat, ale přece trošku musím. Já si myslím, že to byl velice přísně posouzený pokutový kop. Já ho neviděl, já takový penaltu nepřijímám prostě. A ta reakce týmu? Mužstvo reagovalo v pořádku, za chvíli jsme vyrovnali. Myslím si, že to krásně dokumentoval i ten samotný gól. Obecně v zápase, když jste šli do Vápna, tak jste tam šli ve vícero mužích. No, tak my jsme měli gol po standardce, že jo, tak to tam vždycky máte hodně hráčů, takže tam záleží, jak se to kopne, a v tomhle to je Jakub Rada znamenitý, a ten balón byl pro řešení obrané Sparty velmi obtížný a my jsme tam ještě měli Michala Leiblem. Když jste hovořil dříve o těch druhých míčích, jak důležitý v tomto směru byl příchod Rady na hřiště? No tak, to není sběratel druhých míčů, ten tam nešel proto, ale šel tam proto, protože trošku se nám zranil první poli, Daniel Vašolína, jeho výkon padal, tak jsme vysunuli Velčáka, který je taky breakový hráč, ke Kubalovi, a Jakub to měl usměrnit a to se mu podařilo.